Dobré odpoledne, vážení přátelé. Je pondělí, začátek týdne a jako každé pondělí je tady pořad Nad dopisy posluchačů s interakcí. Samozřejmě studiový telefon s číslem 731 720 756, ještě jednou 731 720 756 je připraven přijímat vaše SMSky s dotazy, s připomínkami, s názory a i telefonáty přímo do vysílání. Takže doufám, že si dnešní pořad, který je pro vás a s vámi, užijete. Já bych se chtěl vrátit ze začátku, jako každý tento pořad, k několika záležitostem. V první řadě setkal jsem se s jedním člověkem, který je, řekl bych, u zdrojů informací, protože i v řadách policie, i v řadách tajných služeb a různých institucí jsou lidé vlastenci. A jsou to lidé, kteří slouží tomuto státu a snaží se tomuto státu pomáhat. Na druhou stranu jsou tam lidé, kteří mu pomáhají do hrobu. A víme, o kterých je řeč. Tento člověk mi sdělil, že v současné době se na internetu objevilo celkem, ne teď v poslední době, je to už delší dobu, je na internetu 7 adres, 7 webů, nebo jak bych to řekl, které jsou buď přímo zřízeny nebo podporovány určitými vládními kruhy, které mají ovlivňovat veřejné mínění. Prezident Miloš Zeman o tom už hovořil, že jsme ve třetí světové válce. Ano, jsme. Zatím jsme ve třetí světové válce takzvané hybridní. Co to je hybridní válka? Je to válka informací. Je to válka, kde na jedné straně dostává veřejnost informace, které se snaží osvětlit skutečné dění ve společnosti, ve státě, v Evropě, ve světě. A na druhé straně jsou to dezinformace. I ty mají za úkol ovlivnit veřejné mínění. Veřejné mínění je velice důležitá záležitost, protože podle veřejného mínění dopadají volby a podle voleb směřuje ten, který stát tam, kam směřuje. A právě proto existují tyto, řekl bych, řízené weby, které mají poskytovat veřejnosti dezinformace, aby ovlivnili a zmanipulovali jejich mínění, které se potom projeví ve volbách. Byl jsem upozorněn tím mým známým na to, že od května loňského roku přijal náš parlament takzvaný zákon o GDPR, tedy o zákazu zveřejňování informací o různých subjektech bez jejich výslovného, nejlépe písemného souhlasu. A zatím se stalo pár případů. Podívejme se jenom na několik z nich. Existoval tady jeden web, který říkal pravdu, ale dotkl se věcí, které byly za hranou. Ten web dostal takovou pokutu, že dnes, když se na něj najedete, tak vidíte, že tam už dlouhou dobu visí 2-3 měsíce staré zprávy, informace a neobnovují se. Zkrátka ten web přestal fungovat. Ta pokuta byla likvidační. Na druhou stranu se stalo, že další takový web jenom proto, že zveřejnil názor odpírače, britského odpírače holokaustu, tak jeho provozovatel a majitel dostal 200 000 pokutu. On to tedy zaplatil nebo splácí, to nevím. Zkrátka ten web funguje i nadále,
ale dává si velkou, ohromný pozor na to, aby se nedostal za hranu, aby ho ten establishment těmi pokutami nezlikvidoval. A na druhou stranu se podívejme. Na určitém webu se píší dnes a denně a vysílá se do éteru články a rozprávky o Židech s velkým malým ž, o tom, že je všechno připravené a nic. Nic se neděje. O tom, že dostali provozovatelé těch dvou webů, se psalo, pokuty se psalo i v mainstreamu. Samozřejmě, aby, řekl bych, zastrašili ostatní vlastenecké weby, aby neříkali lidem pravdu. Ono to je velice těžké v dnešní době být pod hranou zákona, to znamená v mezích zákona a zároveň říkat pravdu. A na druhé straně jsou takové weby, které si to klidně dovolí a nic se neděje. Dostal jsem dále informaci, že na jeden z takových webů byly podány celkem 3 trestní oznámení pro nadstiutrhání, pomluvu a antisemické názory. Všechny 3 tyto oznámení byly policií České republiky odloženy, protože podle zákona o policii České republiky má vyšetřovatel právo, jenom on, který to dostane na stůl, buď vyšetřování rozjet a pověřit určité policejní složky k vyšetřování, anebo to lidově řečeno zamést pod koberec. Ve dvou případech se to provozovalo, v některých případech je ticho po pěšině. Těch webů je víc. Já ho, vzhledem k tomu, že tady existuje GDPR, tak ho nebudu jmenovat. Protože nás na Svobodné rádio, pokud bychom překročili zákon, tak si pište, že byste na nás svrhli jako sršni, aby nás zlikvidovali. Protože, a to je další informace, kterou jsem dostal, Svobodné rádio je jedno z nejvíc sledovaných, kontrolovaných a nenáviděných establishmentem médií, protože říkáme pravdu a říkáme ji dlouho. A máme tady hosty, kteří se nebojí tu pravdu říkat tak, jaká je. A teď se podívejme na další takovou věc. Ta hybridní válka samozřejmě, já se k ní ještě vrátím, probíhá z obou stran. Na jedné straně jsou tady servery, které pocházejí z jedné strany, tedy z Ruska, a snaží se ovlivňovat veřejné mínění. Neříkám tím zasahovat do voleb, to je zase součást hybridní války proti Rusku, to je samozřejmé. A na druhé straně jsou to ty ze západu, kteří neváhají a platí velké peníze nejenom neziskovkám, ale i těmto webům. A co mají za úkol tyto hybridní válečné weby? Znejistit veřejné mínění, aby potom volilo buď strany, které byly určeny, aby byly zvoleny a aby se směřovalo tam, kam se má směřovat, to znamená ke zničení Evropy, jakou ji známe, protože součást Evropské unie je vytvoření, a je to prvopočáteční cíl, vytvoření superstátu, něco jako jsou Evropské spojené státy, přičemž by všechny členské státy, které by se tomu nebránili a vstoupili by tam do tohoto superstátu, byly degradovány na jakési gubernie. To znamená, že by vláda, prezident by byl gubernátor, vláda by byla jakási, já to přibližuji jako krajské zastupitelstvo nebo rada kraje. A stejně tak jako v současné době, rada kraje musí bezpodmínečně dodržovat zákony České republiky a může si dělat jenom vyhlášky v rámci působnosti svého teritoria
a tak by to dopadlo s celým státem. To je prvopočáteční a dlouho sledovaný cíl Evropské unie a jestliže sledujete všechna nařízení, která z této fašizující se společnosti vycházejí, tak víte, že všechno k tomu směřuje. A jsou strany, které jsou určeny k tomu, aby to podporovali. Například Piráti, ale i ČSSD, protože vemte si, že existuje tady spoustu podpůrných organizací těchto globalizátorů, kteří chtějí ovládnout Evropu, v současné době teda mluvím jenom o Evropě, ono to je celosvětové, jejichž členové jsou připravováni a v podstatě jsou v tom, z těch institutech různých a v těch organizacích jsou vybíráni a připravováni, aby se dostali na důležité státní funkce, mají veškerou finanční podporu, která se může na naše české poměry nazývat bezbřehou, to znamená neomezenou. A tito lidé potom prosazují to, co mají za úkol. Takovým klasickým případem je náš ministr vnitra Jan Hamáček, který je členem Aspen institutu. Další takový výkonný orgán globalizátorů je trilaterální komise, skupina Bilderberg. A podívejme se, kdo tam je za lidi a co hlásají. Další jsou náboženské takové skupiny, které jsou podle dlouho připravované normy, jmenuje se to New Age, anebo agentura 21. století, ze kterého vychází třeba lidé, jako je pan Halík. A podívejme se, co prosazují. A právě toto je ta hybridní válka. Na druhé straně jsou tady skupiny lidí, kteří nemají žádnou finanční podporu, kteří to dělají v podstatě na své nebezpečí, jenom proto, že mají rádi tuto vlast, tento národ, tuto naši domovinu. A mezi nimi, mezi těmito dvěma stranami probíhá ta válka. Já jsem byl upozorněn, že se na nás, na Svobodné rádio, a budu to opakovat častěji, aby maximální míra našich posluchačů to věděla, je na nás připravován materiál, lživý materiál, vymyšlený materiál, který se bude tvářit jako faktický, lživý. A proto prosím, poslouchejte, co říkáme u nás na Svobodném rádiu, poslouchejte, jak dlouho si uvědomte, toto říkáme a porovnejte s těmi lžemi, které se na nás chystají. Dostal jsem tu informaci, že se to připravuje. Takže vážení, teď k tomu druhému. Bylo řečeno těmito dezinformátory a mnohdy jsou to až psychopatologické řeči, že volby do Evropského parlamentu v podstatě nemají smysl, protože to je dávno předem dané, už jenom tím, co prohlásil Jean-Claude Juncker, že je napsané opatření nebo přijaté opatření, aby se do Evropské komise nedostal nikdo, kdo by to myslel s Evropou dobře. A proto nemá smysl v podstatě ani chodit k těm volbám, je to dané, předem dané, je to samozřejmě lež. Každý, kdo měl nebo má známého právníka, tak se může zeptat, a právníci mu to jistě potvrdí, že neexistuje nic, žádná smlouva, která by nebyla vypověditelná. Uvedu tam jasný příklad. Pak se vrátím k tomu, kdy se může ta smlouva zrušit. Vemte si případ, že v jednom městě byla radnice, která poslední týden a poslední den funkčního období toho starosty podepsala pro město nevýhodnou smlouvu na 33 let o vytápění sídlišť. Ohromný kšeft. Ta smlouva byla sepsána tak,
že měla být nevypověditelná. Přišlo nové zastupitelstvo, přišel nový starosta a zjistili, že tato smlouva je velice, ale velice nejen pro město, ale především pro obyvatele všech sídlišť, které jsou dálkově vytápěny podle této smlouvy. A tak se zapojil tým právníků. A zapojilo se zastupitelstvo. A zastupitelstvo má právo podle zákona 368 o obcích revokovat předešlé usnesení svých předchůdců, zastupitelů, a přijmout jinou smlouvu. A to se také stalo. Samozřejmě se to neobešlo bez soudního jednání, soudního líčení, ale vypovědět se tato nevypověditelná smlouva dala. A teď se vrátím k Evropě a k evropským volbám. Dezinformátoři tvrdí, že nemá smysl volit především vlastenecké strany. Všimněte si, ty dezinformátoři vůbec nenadávají na ANO, na Andreje Babiše, který tady po léta ničí, vyloženě ničí přírodu, klima tou řepkou. On se hájí tím, že má jenom asi 10% polí osázený řepkou, ale jsou nastavené normy tak, že i soukromí zemědělci, a taky jsem se s nimi bavil, ze třemi dokonce, kteří mi říkali, já nemůžu pěstovat nic jiného než řepku, protože za tu dostanu tolik peněz, že se z toho uživím. A na menší ploše potom pěstuju obilí, brambory, zeleninu a tak dále. Ale jenom s potravinářskými produkty bych se neuživil. Takže musím pěstovat na většině svých pozemků řepku, protože jsou takto nastaveny podmínky této zemi. Jinak v Evropě, a to vás možná překvapí, je Česká republika nejvíc žlutá. Nikde v Evropě není tolik osetých polí řepkou, jako právě tady, protože jsou tam jinak nastavené dotační podmínky. Tady to je nastavené tak, aby se zemědělci, soukromí zemědělci, ale i všelijaká družstva, kooperace, nebo jak se to nazývá, aby se ničím jiným nedokázali uživit. A to je přesně ten důvod, proč je Česká republika takhle žlutá. A teď se podívejme, jak se tomu třeba bránit. A vrátím se k těm volbám. Pokud by volby do sněmovny v roce 2017 dopadly jinak, sněmovna by neprodloužila, protože už to Evropská unie nevyžaduje, neprodloužila by platnost zákona o tom, že se musí přidávat řepkový olej, tedy do nafty, jako by biopalivo, a řepka by ztratila význam, půvab. I pro ty zemědělce by nebyla výnosná, protože by nebyla dotovaná, nebyla by zaručená její vykupitelnost. Oni by to mohli sklízet všechno a nikdo by to nepotřeboval, protože by se to do té nafty dávat nemuselo a nesmělo. Už dneska je naprosto, a potvrdili to odborníci přes automobilismus, že řepkový, ta bionafta, ta biopaliva, která se povinně přidávají do té nafty, ničí motory a ničí životní prostředí. Mnohem víc než čistá nafta. Oni prý jsou tady benzínové pumpy, které mají tu naftu dražší, ale za to bez té bionafty, bez té řepky. Věřte jim, já nevím. Oni to tvrdí, a možná, že to tvrdí jenom proto, aby vydělávali víc peněz, a proto ona taky ta čistá nafta bez té biosložky je mnohem výkupí, jako výkupní ceny jsou mnohem vyšší, takže oni možná kupují tu pančovanou naftu tím žlutým sajrajtem a tvrdí, že ne, aby vydělávali. I to je u nás možné, protože tady se spravedlnosti člověk nedovolá. A zase, kde je prvotní důsledek toho, že se to znova parlament prodloužil, aby Andrej Babiš, jeho Agrofert, měl znova na několik let zaručené zisky tím zeleným a žlutým sajrajtem? My, občané, voliči této země, kdyby nedávali hlas, tolik hlasů hnutí ANO,
aby mělo ohromnou většinu ve sněmovně, tak by ten zákon o prodloužení nutnosti dávat tu řepku do nafty, tak by se neodhlasovalo. A nebyla by to. Tady vidíte ty dezinformace. Ale tyhle ty weby proti tomu neřeknou ani jedno jediné slovo. Ani jednou jsem od nich neslyšel nic proti tomu, jakým způsobem Andrej Babiš získal majetek, jakým způsobem získal slovenský Petrimex. V našem archivu najdete, je to asi dva a půl roku staré možná, pořad, jak Babiš ke svým miliardám přišel, kde to všechno popisují a kde jsem využil i odtajněné informace z BIS, protože uplynula určitá doma, byly odtajněné, já jsem se k ním dostal. Tam to taky používám. U těch evropských voleb je to totéž. Tady je, oni se strašně bojí, aby náhodou nedostali hodně hlasů vlastenecké strany napříč Evropou. Polskem počínaje, Francii konče. Protože by Evropa mohla mít úplně jiný směr. Mohlo by se odstoupit od té nucené islamizace. Mohlo by se evropskými zákony a směrnicemi konečně dívat se na trestné činy imigrantů stejně jako na trestné činy domorodců, tedy Evropanů, a tvrdě trestat a deportovat a nepřijímat. A proto jsou tyto weby, které říkají, no ono to nemá smysl, protože to předem dané, a on to říkal Jean-Claude Juncker. Teď vám řeknu jednu věc. Kdyby se podařilo v Evropě, aby lidé nepodlehli těmto dezinformacím, a neplatí to jenom o České republice, prosím pěkně, platí to po celé Evropě, a volili by národovecké vlastenecké strany a ty strany by získaly takovou většinu, aby mohli změnit i a revokovat i tyto nesmyslné směrnice. A teďka mě omluvte, já nevím, jestli je potřeba prostá většina v parlamentu evropském nebo třípětinová, jako je to u nás, co se týče ústavních zákonů, to nevím. Ale dejme tomu, kdyby i tam byla ta třípětinová většina poslanců vlasteneckých stran, tak ty Junckerovy směrnice, že tam nesmí být zvolen do Evropské komise žádný člověk, který by nehoroval pro zničení Evropy, tak se revokuje. Zruší se. Protože žádná smlouva, a to vám řekne každý právník, není nevypověditelná. A z toho mají strach. Proto ta hysterie. Proto se objevila fotka Tomia Okamury s jeho někdejší přítelkyní, snad 10 let stará, dávno už spolu nejsou, která, když se chtěli podívat na dovolené do jedné z velkých mešit, jak to tam vypadá vevnitř, tak tam musí dáma si půjčí, tam se půjčovna, takový ten šátek, kterým si zakryje ty vlasy a musí spadat až přes prsa. A muž, oba dva, musí zundat boty. A tuto fotku tam uvedli, tento web, a teď se znova odkazují na GDPR, že ho nemohu jmenovat a nebudu ho jmenovat, uveřejnil s tím, že Okamura odmítá imigraci, ale zároveň své přítelkyni nechává nosit hijab. Zaprvé to není hijab, jmenuje se to úplně jinak. Já jsem to v tom pořadu o islámu jmenoval, teď už si to nepamatuju a neměl jsem čas se na to podívat, jak se to jmenuje, ten šátek jenom, který kryje vlasy a spadá těmi cípy na prsa, aby nebyly vidět. A to je takový nesmysl a tak jasný záměr poškozovat, až to tluče do očí. Víte, já nejsem věřící, je to o mě známý, opakuju to pořád. Na druhou stranu jsem velmi tolerantní ke všem věřícím. Kdybych nebyl tolerantní, tak nemůžeme takových let žít spolu se Soňou, která je věřící.
A na druhou stranu já mám hrozně rád sakrální architekturu. A když jsme byli někdy, kamkoliv jdeme, tak se chodím dívat do chrámu. My jsme se byli podívat, byli jsme tam za 5 minut, a co za 5 minut? Za 5 vteřin, 12 v Paříži. A byli jsme i v Notre Dame, protože jsem chtěl já osobně vidět krásu té stavby, velkolepost a obdivovat umění našich předků, kteří to stavili před 800 lety. Tento web, dezinformační web a přímo řízený různými tajnými službami, by mě mohl nazvat jako věřícího. Byl v Notre Dame také věřící, protože Okamura s přítelkyní se chtěli podívat do mešity, ona si vzala ten šátek a protože to bylo něco tak výjimečného, tak se s tím nechali vyfotit, tak je příznivec migrace. Slyšíte ten nesmysl? Další věc byla zveřejněná zase 8 let nebo 10 let, já nevím, stará fotografie se dvěma černými studenty, kteří tady byli ještě předtím, než vypuklo arabské jaro a vypukla ta řízená migrace sem, především z Afriky teď v poslední době. Co na tom, že se s nimi Tomio nechal vyfotit, protože to chtěli. On v té době byl známý, byl v televizi, byl podnikatel, dělal zrovna kampaň do Senátu na Zlínsku a dostal se tam. A teď z něj dělat, že je příznivec ilegální imigrace, zase naprostý nesmysl. A stejný nesmysl je tvrdit, nemusíte ani chodit k volbám. A nebo volte jiné strany, takové ty vlastenecké, jen nevolte SPD. To je schválně děláno proto, že SPD má jediná reálnou šanci uspět a svými poslanci podpořit vlasteneckou frontu, je to fronta národních států v Evropském parlamentu. Další informaci, kterou jsem dostal od toho svého dobře informovaného známého. Z 39 stran, které kandidují do evropských voleb, minimálně 11 bylo založeno, nebo hnutí, stran a hnutí, abych byl přesný, jenom z jednoho prostého důvodu, ze stejného důvodu, z jakého kandidují tyto strany, anebo jiné, speciálně založené i ve sněmovních volbách. Důvod je naprosto jasný. Každý myslící člověk si to musí uvědomit. Slyšeli jste někdy například o hnutí Cesta, anebo o hnutí romskému nějakém? Tyto strany jsou zaplacené, aby odčerpali vlastenecké hlasy od SPD. Já už jsem to několikrát říkal, zopakuju to. Ve sněmovních volbách v roce 2017 dostali tyto pidi strany, i když se to panu Hanigovi nelíbí, ale je to tak, 6,7% všech hlasů. A všichni ti lidé, kteří hlasovali pro tyto pidi strany, většina z nich nedostala ani 1%. No skoro žádná nedostala 1%. Tedy státní příspěvek. Tak si neuvědomují tito voliči, že v podstatě ten hlas dali ano. Protože de Hontova metoda spočívá v tom, že vítěz bere téměř všechno. Že z těch hlasů, z těch 6,7% hlasů, které dostaly strany, které se nedostaly do parlamentu, tak 5% těch hlasů dostává vítězná strana. Což dělalo, dejme tomu, 10 mandát. A teprve ten zbyteček se po jednom, dvou mandátech rozděloval těm následujícím stranám. A takže všichni ti, kteří v letošních květnových volbách budou volit pidi strany, tak dávají v podstatě hlas stranám, které nás chtějí zničit. Pirátům, ANO, lidovcům, STANu, TOPce, ale i ODS. Tady je to jiné. Tady ty hlasy se nepřevádějí jako u sněmovních voleb.
ale všechny tyto hlasy, které se roztříští do spousty malých pěti stran, tak nedostane jediná strana, která se tam má šanci dostat, a to je SPD. Ale všichni voliči, ti skalní voliči ANO, tu, jinak Piráti jsou uměle vytvořená strana, před lety byla uměle vytvořená strana a za jejím vznikem původně bylo muslimské bratrstvo, které je stíháno, je v podstatě uvedeno teroristická organizace a které vybírá například, to je jenom jako zajímavost, od svých muslimských podnikatelů 10% zisku. Takže lidé, kteří se hlásí k vlastenectví a proti migraci a přitom si chodí v Praze, Brně, někde jinde nakladně tady kupovat k arabským prodejcům kebab, tak jestli ten kebab stojí, a teď si vymyslím, já tam v životě nebyl, ale jestli, že stojí stovku, aby se to lepší počítalo, tak z té stovky dává každý, kdo si tam ten kebab koupí, 10 korun muslimskému bratrstvu, který z toho potom financuje ty svý teroristy a imigranty a platí těm neziskovkám, které na tom těžce vydělávají, jim platí peníze, aby sem přiváželi další a další ilegální migranty. A teď se vrátím k těm volbám. Takže tady ti lidé, kteří budou volit ty pěti strany, tak ten hlas vyhodili. A teď si pojďme trošičku matematiky. Kdyby, dejme tomu, se dostalo tyto strany, které mají za úkol zničit Evropu, znova říkám, Piráti, ANO, podívejme se, jak hlasovala, k tomu se ještě dostanu, snad si na to vzpomenu, paní Dlabajová, Charanzonová, mimochodem, já to řeknu hned, obě dvě jsou na seznamu europoslanců v minulém volebním období placených nebo připlácených Sorešem. Třetí z českých europoslanců byl pan Maštálka z KSČM, takže aby jsme jenom si nalili čistého vína. A tyto lidé, jejich voliči, budou volit své strany všichni a nebudou tříštit hlasy. Ti mladí, kteří tady se zúčastnili toho pochodu pro legalizování drog, převčírem to bylo, myslím, a organizovali to Piráti, tak ti je budou volit, protože chtějí mít beztrestné používání drog. Čímž by se zlevnili samozřejmě, kdyby byly legalizovány. Tak ti budou volit všichni a budou ti hlasy dávat ty hlasy dávat svým stranám, kteří a ty chtějí to, co se teď děje v Evropě. Dejme tomu, máme 200 lidí, 200 voličů, 100, který budou dávat strany eurohujerský, hlasy eurohujerským stranám a 100 vlasteneckým. Zatímco stovka eurohujerských voličů bude dávat hlasy svým stranám, který se tam dostanou, tak druhá stovka, vlastenecká stovka, ty hlasy rozdělí mezi 15, 18 stran, které se hlásí takzvaně také k vlastenectví. Nedostanou se tam. Ale ta strana, která má jediná šanci se tam dostat a pravděpodobně se tam dostane, tak ta by přišla o spoustu, třeba o 3-4 europoslance. A vzhledem k tomu, že tam bude potřeba každý neuplatitelný poslanec v té frontě národních států, tak o to hůře se potom bude ta Evropská unie měnit a nebo aspoň omezovat. A pak bude platit to, co říká Jean-Claude Juncker, protože budou mít většinu, vlastenci jich budou málo, takže si udělají Evropskou komisi opět s paní Jourové, opět pana Juncker končí teda, tak já mám dojem, že potom se tam dostane paní Merklová, mám takové nutkání, takový majáček, že paní Merklová už proto si nechala ve své straně nástupkyni tu AKK, i pro Němce je to nevyslovitelné jméno, protože říkají AKK, takže uvolníte místo kancléřky a půjde do čela Evropské komise. A jak to bude vypadat? No stejně, jak to vypadá. Z tohohle důvodu
ta hybridní válka a ty nasazené weby tohle to všechno říkají. A další věc je spousta lidí, já jsem se s tím taky setkal. A už jsem se setkal před senátními volbami, protože každé dva roky se dělají někde senátní volby. Jak víte, do senátu se volí vždycky po dvou letech, se obměňuje třetina senátu, aby se jako u sněmovny neskončila celá sněmovna a pak bylo bez vládí, tak senát jakoby pojistka v úvozovkách demokracie, tak se to volí každé dva roky do třetiny senátu a po každé někde jinde. Tak jsem se setkal s názorem. Já ten senát nesnáším, mámo, já jim dám, já těm volbám nepůjdu. A teď taky. Evropskou unii, já jim mám plný zuby, já jim dám, já se jim pomstím, já těm volbám nepůjdu. To je tak hloupý názor, protože tím, že nejde k volbám a nevolí opravdu vlastenecké strany, které mají šanci se tam dostat, tak jenom snižuje počet hlasů, který je nutný, aby se poslanci do Evropského parlamentu z těch eurohujerských stran dostali. Podívejme se na Senát, teď byly ty volby. Horní Počernice a okolí. Paní Zuzana Baudyšová kvůli zdravotnímu stavu abdikovala nebo rezignovala na poslanecký nebo senátní mandát a ve druhém kole se tam dostal pan Sluníčkář až na půdu. Smoljak, David Smoljak, syn sluníčkářského režiséra Smoljaka, parťáka pana. No, ježišmarja, jak se jmenuje teďka, vidíte, teď mi to úplně vypadlo, Svěráka. Jaký má názory pan Svěrák, stejné názory měl pan Smoljak, jaký může mít názory jeho syn. Bylo tam potřeba v tom druhém kole 6,8 voličů bylo voleb. 3000 lidí. Kdyby tam bylo ne 6,8, ale 80% voličů, tak se tam a volili opravdu člověka, který je proti tomu establishmentu, tak by se tam takovýhle lidé vůbec nedostali. A podívejte se na složení Senátu dneska. Neprojde tam jediný pronárodní, provlastenecký zákon. Pan Kubera se s tím ani netají. Jakýkoliv zákon do Senátu, který se bude týkat referenda, Senát zamítne. A je vymalováno. Takže to je přesně ta chyba, kterou si říkají lidé. Další takový věc je říkat, hele, ono to stejně nikam nepojede, oni si to stejně udělají mezi sebou, tak co bych se namáhal se oblíkat a jít někam házet do nějaké místnosti lístky, když je to jedno, hele, mámo, pojedeme radši na chalupu, vykašlem se na nějaký volby. A pak se divíme, že to vypadá tak u nás, jak to vypadá. A další takový argument. Já nepůjdu k volbám, protože tam nechci, aby ti nějací papaláši dostávali takový velký peníze. Tak nepůjdu k volbám. Víte, ty velký peníze nerozhodly u nás ve státě. Ty rozhodly právě v té Evropské unii. A jestliže tam nepůjdeme k volbám právě proto, že nechceme nikomu z České republiky přispět svým hlasem, aby tyto peníze měl, a velká většina lidí tam jenom kvůli těm prachům jde, co si budeme povídat, já bych mohl jmenovat, tak s tím nic nenaděláme. Ale jestliže tam ty peníze nedopřejeme vlastencům, kteří nebudou uplatitelní a nepůjdeme k těm volbám, tak ti eurohujeři, ti k volbám půjdou všichni, a ty peníze budou dostávat jejich kandidáti. Takže zase jdeme sami proti sobě. Proto furt říkám, nebo pořád říkám, abych byl Čech, k těm volbám je potřeba jít. Já osobně jsem přesvědčen o tom, že jediná správná volba je SPD. A teď mě další lidi v diskuzích různě a mailech píšou, dokonce naši posluchači, paní Iva mi napsala, já teďka, ono těch posluchaček, která se podepisuje Iva, je několik. Takže já nevím, která to byla, že tím adorováním SPD dělám medvědí službu.
Jenomže vážená Ivo, ta, která jste mi tu SMSku tehdy napsala, já podporuju všechny strany, o kterých jsem přesvědčený, že jsou čistě vlastenecké a nedělají to z prospěchu. A zajímalo by mě, já znám takové strany jenom dvě, SPD a Dělnickou stranu sociální spravedlnosti. Bohužel, Dělnická strana sociální spravedlnosti má smrtelné stigma, nálepku, na kterou věří spoustu lidí. A jeho členové nebo členové Dělnické strany nebo ti příznivci, který se hlásí k Dělnické straně, tomu napomáhají. Například ten člověk 25., který tam hajloval, tak se označoval, že je z Dělnické strany. Já nevím, jestli je to pravda nebo ne, já to člověka neznám, ale ten ksicht jsem viděl na různých demonstracích a vždycky tam hajloval. Tak si myslím, jestli on schválně není taky nasazený nějaký a schválně neříká, že je z Dělnické strany. V tomto případě jsem se dívil, že neřekl, že je z SPD. Takže to je strana, která opravdu má to stigma. Je to špatné a bude Tomáš Vandas mít neskutečnou práci, aby se toho zbavil. Podporoval jsem donedávna, jsem podporoval, protože jsem považoval i KSČM za stranu, se kterou jsem ve mnoha jejich tezích nesouhlasil a v minulém režimu jsem je nesnášel a bojoval jsem proti nim. Nicméně v současném režimu jsem je považoval za stranu, která je pro vlast, vlastenecká. To, co udělali jejich kandidáti 25. na Václaváku, mě přesvědčilo, že vlastenecká není. A že se jedná o přesný odklon ke klientelismu, prospěchářství a ideály, ideje, ty se zahodily. Takže neznám další takovou stranu, která by byla poctivá a měla šanci. Ano, možná tam jsou některé strany. Já jsem dokonce slyšel příznivé hodnocení BOS, jenomže já jsem se s nimi nikdy nesetkal, nevím, ani jsem to nestudoval, bych opravdu řekl, a ani nejsem přesvědčen, že mají šanci, protože nejsou známí. Takže ta adorace SPD tak je ze dvou důvodů. Za prvé je to, SPD je otloukánek a mě to vadí, protože je to hrozně těžké. Když začnete budovat stranu, která chce být velkou, mnoha členou, tak se neubráníte takzvanému verlibaření. To znamená nasunutí se tam lidí, kteří tam jdou jenom kvůli zisku, finančnímu prospěchu. Tohle to znají z ODS, když byla na vrcholu. Tohle to si zažila strana zelených, když se dostala do parlamentu, tak se tam cpali lidi, kteří z toho chtěli mít zisk. Tohle to zažívala sociální demokracie, když se k ní dostal do čela tom Miloš Zeman a měli tam nějakých 7%, 8%, a on řekl, že půjde hlavními dveřmi do Strakovky a šel. Pak měli 35%. Co tam se nalezlo hajzlů, šejdířů, řekl bych, takových těch, já nechci být prostej, není po 10. hodině, vyčuránků, kteří viděli jenom přes tu partaj zisk, tak jako na to byli zvyklí za minulého režimu, kdo nebyl v partaji, tak neměl kariéru před sebou. To byla nutnost, chceš mít kariéru, musíš do strany. Tedy do jedné, že? A nevyhne se tomu ani SPD. A stejně tak jako ODS. Stejně tak jako každá strana ČSSD to dělala, když byla jako nahoře. Tak i SPD se musí takovýchto lidí zbavovat. Jinak to prostě nejde. Tomio šel prvé cestou, že nechce mít členy. Jenom příznivce. A dojel na to. Pár členů, Vít Bárta, domluvilo se to, chtěli peníze a Úsvit dopadl tak, jak dopadl. Tomu se brání. Takže proto já podporuji a bráním SPD. Protože, a to je největší
největší neštěstí. Na SPD už teď ani neútočí tolik mainstream, ale alternativa. Největší nepřítel alternativní vlastenecké strany SPD jsou ostatní takzvané vlastenecké strany v našem státu. Útočili na ní pan Hanik, který má volebního lídra, pana Bartoše, Adama B. Bartoše, který s národní demokracií skvěle začal. Skvěle začal. A já jsem si zpočátku myslel, že by to mohla být ta strana, která by mohla prorazit, vlastenecká, národovecká. Bohužel sklouzla, zhnědla a stala se z ní strana s vyloženě antisemickými prvky a začala se zabývat pouze problémem židovstva. Proto si tomu pan VK tolik rozumí s panem Bartošem a pan Bartoš mu vydává jeho knihy, protože ten má taky furt ž, velký ž, malý ž. Já to vůbec neřeším. Vůbec to neřeším. Mě to je úplně jedno, já ty ani já ani nepoznám. Protože já nedělím lidi, jestli jsou to Židi nebo nežidi, jestli jsou to Rumuni, anebo tamhle Azerbajdžánci, ale dělím na lidi slušné a dodržující zákony a neslušné a nedodržující zákony. A s těmi se nechci bavit. Ten, teď se vrátím panu Hornigovi, o sobě prohlašoval, že je přítelem Tomia, že mají stejný program. No i teď před těmi evropskými volbami se do něj opíral tak hrusným způsobem, že mi to až vzalo dech a řekl jsem si, tak s tím pánem já skončil. To samý Klára Samková. Tomio Okamura obchoduje s vlastenectvím, nebo kšeftuje dokonce s vlastenectvím. Bylo to na Facebooku. V roce 2016 podporoval SPD. Teď je ve zvyku a je in mlátit do prezidenta Zemana, mlátit do SPD. A tak se mlátí. Takže proto říkám, že největším nepřítelem je alternativa vůči sobě. A další věc. Všichni vyčítají SPD, že se s nikým nechtěla spojit. Tak to berme. Je to jejich vůle, je to suverénní, v podstatě sebevědomá strana. Proč by se měla spojovat s takovými pěti stranami? A na druhou stranu, proč ti pěti strany se nespojili a nešli, protože tady u evropských voleb se nepočítá koalice každá strana 5%. Tepak, tam je 5% pro koalici třeba 100 členů. Tak proč se všechny tyto strany nespojily do jedné, aby šli v jednom šiku? Protože nechtěli. Ale každý chtěl se spojovat s Okamurou jenom proto, aby po jeho jménu se někam dostal ke korytu. Tak já tady vemu telefon, i když jsem ještě neskončil, tak dobrý večer, nebo dobré odpoledne vlastně. Dobré odpoledne, pane Kasal. Já mám jednu jedinou otázku. Já většinou nesleduju vaše jako ty přímý přenosy jako dneska, kdy opravdu je to jako v reálu. To všechno to sleduju většinou z archivu a mám opravdu jednu jedinou otázku, tak proč pod vašimi videi buď není možné přidávat příspěvek, anebo je to možné a vidím tam 20 nebo 30 příspěvků a všechny jsou zablokované. Tomuhle teda říkáte demokracie? Tak já vám odpovím, vážená paní. Kdyby tam byly reálné, slušné i nesouhlasné příspěvky, nech tam jsou. Ale nebudeme tam zveřejňovat žádné vulgární, nenávistné a dehonestující. Vy mi chcete říct, že každý člověk, který tam napsal, napsal vulgárně. Ano. To pane Kapale, nemyslíte vážně. Vy prostě si hrajete na demokracii, ale vy nejste schopni ji dostat. Vážená paní, víte, co to je demokracie? Ano, já to vím, ale... Já bych řekl, že to nevíte. Já vám to vysvětlím. Vy můžete demokraticky zavolat kamkoliv. A my vám demokraticky odpovíme.
Když demograf, nechte mě domluvit, nechte mě. Vážená paní, já nemám rád, když se mi skáče do řeči, takže když mi skáčete do řeči, já se vás stahnu, takže nejste slyšet. Jestli se vám to nelíbí, tak nás neposlouchejte. Nic víc vám říct nemůžu. Nasledanou. Tak tady jsme viděli příspěvek. Paní se chtěla jenom hádat. A řeknu vám ještě, teda když už jsme se k tomu dostali. Já jsem zásadně proti tomu a měl jsem s Martinem Dukátem šílené hádky. Já jsem zásadně proti tomu, abychom dávali nikde diskuze. Je to vidět na dalších webech. Například, když už jsme u toho, tak na Aeronautu nemáte jediný příspěvek, který je kritický, protože ho tam zkrátka nedají. A všem to nevadí. U nás to vadí. Všichni, kdo tam nadávali, tak tam nebyli. Já jsem zásadně proti tomu, aby byly diskuze. Podívejte se na jakýkoliv článek, na jakémkoliv serveru a podívejte se na ty diskuze. Já jsem četl jenom ze zajímavosti nedávno, dneska o těch nočních vlcích. A představte si, tam nepsali příspěvky slušní lidé, kteří by tam o tomto. Tam se ti lidi začali urážet a nadávat a hádat a zprostý. A myslíte si, že tohle to tam u nás bude? Kdyby bylo po mém, tak tam žádná diskuze nebude. A já doufám, že i Martin taky zrušil tu diskuzi úplně. Já bych zrušil úplně diskuze, protože u nás se diskutovat neumí. A druhá věc. Všichni mají možnost psát e-maily. Na e-mail, kde je adresa, a není to adresa taková XYZZ, a jsou v podstatě, řekl bych, kritické, a mám čas, tak na to odpovím. Ale na těch diskuzích, tam se většinou jenom uráží. Je to nejenom u nás, to je všude ve světě a už je to i sociologicky prozkoumáno, že tam jsou podobné osoby jako tahle paní, která mě ani nechtěla nechat domluvit. Takže je mi líto. Já jsem zásadně proti těmto diskuzím. To nejsou diskuze, které by byly, řekl bych, diskuze. To není diskuze. To jsou jenom a jenom urážky. Z 95% tam psali sluníčkáři, různí neziskovkáři, psali tam nesmysly, ale uráželi. A proč bychom to tam nechávali? Chtěl bych vidět tu paní a kohokoliv, kdyby mu jenom a jenom nesmyslně a sprostě nadávali. Chtěl bych ji vidět, jestli by to. Teď tahle ta paní ani neuměla poslouchat. A ječila a když jsem jí stáhnul, tak by se vypadla. To jsou všichni ti lidé, kteří si říkají demokrati. Ale když by se jí já se bych chtěl se zeptat, jestli o tom ví, co to je demokracie, no neví o tom vůbec nic. Tak, teď vemu konečně SMSky. Ani se nepředstavila, sakra. Já jsem se s ní neměl bavit, když se ani nepředstavila. Vidíte, a to je další demokratka. Nepředstaví se. Chápete to? Pěkný podvečer, pane Kapale, chci se optat, kdo na vás udělal největší dojem na mítinku SPD a co jste čekal od prezidenta Zemana před začátkem funkčního období a co splnil a nesplnil. Díky, Michal z Brna, a jak se říká u nás, jste špica Borec. Děkuju. Tak za prvé, největší dojem na tom mítingu na mě udělala atmosféra, vážení. Já jsem byl naprosto unešen z té nádherné atmosféry, kterou tam navodil Tomáš Ortel. To od Tomia to byl geniální tah, i když to nebylo vůbec laciné, protože samozřejmě Tomáš nemůže vystupovat zadarmo. A nebylo to laciné. Ale navodil tam tak nádhernou vlasteneckou atmosféru, že veškeré ty projevy, které tam byly následně, tak jenom tu atmosféru podtrhly. Ale, pane Michale, já jsem si potom ty projevy samozřejmě přečetl, protože se mi dostal písemné formě. Největší dojem a nejlíp jsem hodnotil projev Ivana Davida. A řeknu proč. Ivan David tam totiž hovořil věcně. Marine Le Pen, Geert Wilders, ty bulharští zástupci, Tomio Okamura, Jenny Setkinson, ti hovořili všeobecně.
všeobecně. Ale Ivan David řekl jasně, nejsme proti Evropě, Evropské unii, ale jsme proti Evropské unii v této formě. Takže nejvíc, co se týče jako projev jsem hodnotil, nebo nejlíp jsem hodnotil projev Ivana Davida. Opravdu moc krásný projev a je vidět, že Ivan David je člověk, který v tém Evropském parlamentu bude velice platný. Ale ten dojem, ta atmosféra úžasná, úžasná. Dobrý podvečer, pane Kapal. Měl bych dotaz, jak pokračuje snaha kontaktovat pana Radima Fialu z SPD stále bez úspěchu. A kandidáty pana Blaško a pana Davida budete mít ještě v pořadu do voleb? A poslední dotaz bych se chtěl zeptat, zda nevíte, jak nakladně pokračuje kauza toho feťáka. Nikde jsem se ani na mainstreamu, ani nikde jinde nedočetl nic o této kauze. Není možné, aby tohle přece prošlo. Děkuji, s pozdravem Michal z Moravy. Takže pane Michale, vemu to zpočátku. S Radimem Fialou jsem hovořil přímo na té soukromně, na té demonstraci a on mi řekl, že on není ten, který vystupuje v médiích, že to nemá rád a já jsem se optal, jestli to číslo mu funguje a on, co mi dál už kdysi a on mi řekl, že ano, ale že ty telefonáty nebere. Takže jsem žádal, když tady byl Tomio Okamura, aby Radima Fialu nějak přesvědčil a on mi řekl, ne, on nechce vystupovat, on, když musí někam do nějaké televize, tak je z toho nesvůj, zkrátka nechce vystupovat a tvrdí, že na vystupování je Tomio. Takže já ho zkouším občas, ale od té demonstrace jsem mu volal dvakrát a dvakrát mi to nevzal. Takže vůbec nevím, jestli se ho sem někdy dostanu. Tak, pane Blaško, pan generál Blaško tady bude příští pátek, nebo tento pátek už, od 19 hodin, bude na Svobodném rádiu, jsme domluveni. A Ivan David je už vytížen, ale stejně ho budu ještě kontaktovat, stejně bych ho ještě chtěl jednou do voleb, do pořadu dostat. Tak, a co se týče toho feťáka nakladně, já, abych se vám přiznal, tak já jsem se na to neptal, ale mohu se na to, když si na to vzpomenu, tak se na to mohu zeptat bývalého primátora a současného zastupitele pana Wolfa. Takže mimochodem já se chystám potom po volbách sem pana bývalého primátora Wolfa pozvat, protože to, co se teď děje nakladně za současného vedení pana Jiránka z ODS, tak to a podobných feťáků, protože pokud mám informace, tak tam to je furt, nějak se to asi zašouplo pod koberec, nebo co. Tak to jsem tady nezažil. Například, vemte si jenom taková věc, máme tady Hornbach a když něco chcete, tam, tak musíte oběct Bůh ví, jak daleko, protože všechny tři příjezdové cesty Hornbachu jsou zavřené a současně a opravují si. Takhle se to teď dělá nakladně. Tak, dobré odpoledne, slyšíme se. Tady Jitka, pane Kapale. Zdravím. Děkuji vám, že jste mi vzal telefon. Myslela jsem si, že potom, jak jsem byla tak jako opravdu neslušná k panu Hanigovi, takže už... O, paní Jitko, nebyla jste neslušná. Byla jste asi zdravě naštvaná. To byla jsem strašně naštvaná, protože opravdu to je takovej posměváček a vyčuránek, jo, že to už se nedalo, jako jo. No, ale chtěla jsem říct, víte, k těm evropským volbám, jo. Tak já jsem teda, když bylo referendum o vstupu do Evropské unie, tak já jsem to prostě úplně zazděla. Já jsem nechtěla do Evropské unie a k volbám jsem nešla. A to byla strašná chyba. Já tam měla jít a hodit tam ne. Já tam byl a hodil jsem ne. No, tak nemusíte mít výčitky svědomí, já je mám. A tentokrát teda skutečně půjdu volet a opravdu bedlivě sleduju různý debaty těch kandidátů do Europarlamentu. Nejsem nikým ovlivněná a skutečně budu volit samozřejmě SPD
a pana Davida. Viděla jsem tu debatu ze Štětí, kde tam ta paní za komunistickou Konečná. Jo, tak to normálně víte co, to je trhovkyně, to nemá úroveň evropský poslankyně. Vůbec. Jo. No, nemůžu moc říct, že byla sprostá jak dlaždic, protože já jsem použila ještě sprostější slovo, jo, ale normálně teda jako se takhle nevyjadřuju, ale fakt to teda mě pan Hanek tak vytočil. Takže musíme jít k volbám a skutečně, ať si každý rozmyslí, koho bude volit, protože o tom je naše budoucnost. Přesně no. Tak, ano. Tentokrát ano. Víte, já jsem zatím, a já jsem to přiznal několikrát a přiznám i teď, já jsem zatím do evropských voleb nikdy nešel volit. Řeknu proč. Protože jsem neměl koho. No ano, já taky ne, ale jsem podělala to referendum, jo, že jsem nešla. Tak já jsem o tom referendu pořádal s panem Karlem Jankem. Jsme pořádali besedy, co nám Evropská unie dá, co nám vezme, a to jsme zdaleka nevěděli všechno. A vycházelo nám, že ne, takže samozřejmě jsme... Jenom, že pane Kapele, promiňte, já jsem o vás vůbec v té době nic nevěděla. No, protože jsem působil v tištěných novinách. No. A já jsem úplně rezignovala a ani noviny jsem nečetla. Až teď v pozdějším věku jsem se k tomu vrátila a skutečně poslouchám Svobodný rádio. Strašně se na něho těším, poněvadž to je takový pohlazení pravdy na duši. Jo. A mám na vás otázku. Povídejte. Co si myslíte o tom, že by politické strany, církve, neziskové organizace, že by se měly financovat sami a ne, aby je financoval stát od daňových poplatníků? Přesně to tvrdím a myslím si už 25 let. Tak si myslím, že už by bylo skutečně na čase, aby tohle to skončilo. Protože to nás tak ždíme finančně. Ano. Já tvrdím jednu věc. Jestliže tady fungují zahrádkáři, jestliže tady fungují spolky třeba včelařů a další, tak se financují sami. Nevím, ano, proč by politické strany, a to všechny politické strany, ano, a církev měla být na tom jinak. Jo? Nevím. Naprosto s vámi souhlasím, já to už říkám 25 let, že by neměly být politické strany financovány jinak než svými vlastními členy a povolil bych jim podnikání. A navíc, pane Kapale, vrchol úplně všeho je, že i ty pidi straničky a tohle to, když se nedostanou do parlamentu, tak prostě berou taky peníze. No to ano, je, pokud, to je, paní Jitko, pokud získají 1%, no, pokud nezískají to je, 1%, když budete hrát karty, jo, někam a prostě prohrajete, no tak si z banku vezmete nějaký peníze. Ne, to je nastavený tak, že ty strany, které získají 1%, tak dostávají peníze mimo komunálních voleb. U komunálních voleb to neplatí, ale platí to u krajských voleb, u parlamentních voleb i u evropských voleb. Ale víte, co je největší svinstvo? Protože když tohle to udělali, tak to procento, aby získali nějaké peníze, bylo stanoveno na 3%. Ale protože ty 3% nedosáhl vůbec nikdo a rozčilovali se ty menší strany, tak to potom snížili na 1%. A já s tím nesouhlasím. No já teda taky absolutně ne. Tak pane Kapele, mějte se hezky, přeju hodně zdraví a ať můžete zase takhle furt pokračovat v pohodě. Děkuju. Děkuju vám za to, že jste mi zvedl telefon a nashledanou. Nashledanou. Tak s tím zvedáním telefonu, ono to je složitý, protože tady v tom pořadu to není problém. Tady se snažím zvedat telefony všechny, pokud si toho všimnu. Horší to je, když tady mám hosta,
tak nezvedám telefon, když host hovoří, protože mnohdy se stává, a znova to opakuju už po několikáté, vážení přátelé, u nás, u jakéhokoliv média elektronického, je zpoždění 30 až 37 vteřin. Od toho, co já vysílám, tak vy to dostanete se zpožděním. Proto lidé, proto byl problém s panem Davidem, který tohle nezná a nevypnul si rádio, mluvil do telefonu a on odpověď poslouchal z toho rádia a proto jsme se nemohli tak dlouho do to domluvit. Každý, kdo volá a ví, tak když mu vemu telefon, tak musí stišit rádio, protože jinak tam je úplně něco jiného slyšet a něco jiného se bavíme tady. Ale on tam potom bude v tom rádiu slyšet s tím zpožděním taky celý. Takže dobré odpoledne, už můžete hovořit. Dobrý den, tady je Volníková Brno. Zdravím. Alena, dobrý den, pane Kapale. Já teda nevím, jestli mám takový dotaz k vám, jestli to souvisí s momentálním tématem, ale myslím, že taky trochu, protože čtvrtá říše hrozí. Ano. A tak jsem se dočetla, a bylo by zajímavé, já ten přehled nemám, vy ho určitě máte daleko větší, bo zajímavé třeba by byl pořad o koloniální politice tady těch demokratických západních zemí. Protože jsem se dočetla, že údajně třeba Francie nadále ždíma asi 14 afrických zemí. Ano. Že oni musí platit něco jako koloniální daň do dneška. Ano, je to tak, oni totiž musí mít, to je zůstatek té koloniální politiky a oni musí být napojeni na Francouzskou národní banku, to znamená, že oni nějaký musí... Nějaký frank tam mají, ano, že? Ano, ano, ano. No. Ale no, děkuju vám za námět. Tím... No. Paní Aleno, to děkuju, jako... to je dobrý námět. No, a to je to jejich lidskoprávní a demokratický jednání. A tady ty někteří, kteří se pokusili o samostatnit, třeba se stali prezidentem, já už si teďka tu zemi nepamatuju, a chtěli se od nich úplně odpoutat, tak ne, prostě byli zavražděni třeba tady ti lidi. A nejenom z Francie, ale tohle to bylo třeba v belgickém Kongu. Když se chtěli osamostatnit, tak tam byl jeden prezident, jmenoval se Patrice Lumumba, a ten byl zavražděn, protože chtěl být samostatný, ano. Ale já teďka začínám dělat, teď jsem končil včera s cyklem války severu proti jihu, aby to bylo vyvážené, tak teďka jsem, dneska jsem dokončil první část. Ano, chcete válka v Rusku, jo? Ano, ruskou občanskou válku. A potom udělám, potom bych mohl udělat kolonialismus. Jednotlivý státy. Koloniální politiku, ano. Protože oni se hrozně oháňují jako lidskými právy a demokracií a přitom pořád ty africké země drancujou. No a jestli pak víte, proč udělala Merklová s Macronem tu spolupráci Francie, Německo? No právě proto, že ta Francie má těch 14, ono někdy se píše 13, někdy 14 států, které drancuje. Německo nemá nic, protože ty kolonie nemělo, mělo jich pár, v Africe o ty přišlo, tak proto se s nima spojili. To za prvé, za druhý, Německo nesmělo mít přístup k jaderným zbraním, Francie má, tím s tou spoluprácí v podstatě už taky a dostane se i do vedení OSN, což taky nemohlo. No. Takže dobrý nápad, potom až skončím ten cyklus o té ruské občanské válce, tak se podívám na koloniální politiku, ale komplexně všech států a bude to velice zajímavé, ano. No a tu minulou, jako jak to bylo dříve a tu současnou v podstatě. No samozřejmě. Jo? No, víte? Protože já si myslím, že dost lidí to neví. Já třeba, možná jsem hloupá, ale já třeba jsem to taky nevěděla. Jsem si myslela, že kolonialismus skončil. Dneska je tady nový pojem, je to neokolonialismus a v podstatě to probíhá v těch státech, ten neokolonialismus, tak jak to probíhá tady u nás. My jsme neokolonie Německa. Německa, ano, ano, už jo, jo? Už ano. A to je přesně to, o čem se potom, čemu se také dospěje. A je to tím, že v podstatě ten
který stát je ekonomicky plně závislý na tom druhém státu. U nás máme 90% výrobků jde do Německa. No, máme tady třeba, nejvíce jo. Německých no. firem, my, takže no. my jsme neokolonie Německa, ano. Udělám o tom pořad, ano. Tak jo, tak vám děkuju. Mějte se. Poslouchám vás většinou z archivu, ale dneska teda poslouchám napřímo. Tak vám děkuji, mějte se pěkně. Taky. A díky za námět, naschranou. Tak, děkuji. Já teď mám zase další SMSku. Počkejte, ještě si tady musím vypnout to tak zvonění. Takovému další SMSku. Vážený pane Vladimíre, srdečně zdravím a chtěl bych se zeptat. 30.4. se vám posílal mailem, jak jsou šikanováni například lidé, co mají jednu ovci a podobně. 1.5. sdílel dokument o chemtrails a 4 vyjádření bezpečnostního technika z Notre Dame o nemožnosti zahoření z předkládaných důvodů. Pokud jste měl když se s materiály seznámit, prosil bych o komentář a zeptat se, chci, zda zase pozvete námořního kapitána. Mohu nabídnout dokumentaci námořníci bez lodí o naší námořní plavce. Díky, Jirka z Pardubic. Pane Jirko, já už jsem četl jsem ty materiály, díky za ně, a já už jsem právě v některém z pořadů hovořil právě o tom, co jste mi poslal, o tom zahoření těch trámů dubových tvrdých v tom Notre Dame, že to v podstatě bylo celkem nemožné a viděl jsem tam i ty pokusy. Takže díky, já jsem o tom hovořil. Tak tam ten mail o tom, to jsem četl i o tom hospodaření, ale víte, já se zase v tomto až tak nevyznám, tak a nemám tady žádného zemědělského odborníka, takže se k tomu nedostalo. Co se týče pozvání námořního kapitána Vladimíra Schindlera, tak hodlám ho pozvat, ale po volbách. Teď před těmi volbami bych chtěl rád dávat prostor těm lidem, kteří kandidují. Ale samozřejmě počítám s tím, že ho sem zase pozvu, protože on je opravdu skvělej. A ten dokument o námořnici bez lodí, když mi pošlete, tak já si ho dám si ho na plochu, abych o něj nepřišel a potom se s ním o tom můžu bavit. Díky moc, pane Jirko z Pardubic. Tak dobré odpoledne, vážený pane Kapole, a zdravím všechny vlastence. Co se týká těch názorů, o kterých mluvíte, jako třeba já jim to ukážu, já k volbám nepůjdu a podobně, nazval bych to mentální defraudaci. Takovým jedincům s těmito průpovídkami bych nakopal rektum. Ano, rektum. Je to stejné jako lidi, kteří nechápou souvislosti. A co je horší, oni hlavě ani nechtějí chápat a slyšet. Blíží se velký průser a bude to bolet, jestli neprozřou. Michal z Havlíčkova Brodu. Pane Michale, máte pravdu, já to tvrdím, taky všichni to tvrdíme, víme to, že se blíží velký průšvih a pokud ti lidé neprozřou, tak je nezvratný. Ale podívejte se na to z jiné strany. Podívejte se na to ze strany těch lidiček. Víte, já jim to vyčítám, kdykoliv se bavím s lidmi, tak jim říkám, do nekonečna opakují, co je tady potřeba, o čem to je, jak to všechno vypadá a to. Jenomže, víte, teď si představte, že přijdete za mou známou, taky už je v důchodu, a bavím se s ní a ona mi říká, ani mi to všechno neříkej. Já nevím, kolik mi je tady ještě dáno let. A já se chci užívat toho stáří s noučaty, na zahrádce, jezdit s těmi dětmi na výlety, k vodě, do lesa. A když se budu zajímat o tohle, tak stejně s tím nic neudělám, jenom nebudu moct spát. A já se radši vyspím. Takže, a přitom je to velmi vzdělaná a inteligentní ženská, a takových lidí je hrozně moc, nebo další příklad vám řeknu. Bavím se s lidmi, kteří jsou ve věku 40-50 let. A oni mi řeknou, já jsem byl u voleb a volil jsem tak a tak,
proti ČSSD. A podívej, jsou zase ve vládě. Dostali prd a jsou ve vládě. A já jsem říkal, no to je přesně ono. Bylo nás málo, kdo jsme byli u voleb. Bylo nás přes 60%, 40% lidí nešlo vůbec k volbám. A proto to dopadlo tak, že i ze 7,5% se sociální demokracie, zrácovská sociální demokracie dostala do vlády. A pan ministr vnitra Hamáček nám vyhrožuje, jak nás policajti hlídají, jak budeme trestaný za to, když budeme souhlasit s tím masakrem těch muslimů v Christchurch na Novém Zélandu. Co těmto lidem říct? Já to říkám takhle. Hlas jednoho člověka je jako kapka v moři. Samotná kapka nezmůže vůbec nic. Nebo v potoce. Je to kapka vody v potoce. Když těch hlasů, těch kapek bude milion a spadne naráz, tak se ten potok rozvrdní a bere sebou můstky, bere sebou břehy. A mnohdy ty rozvodněné potoky sebou berou i baráky. A s těma volbama je to taky tak. Jeden hlas je jako kapka vody. Nic nezmůže. Milion hlasů. Už zmůže všecko. A my bychom si měli uvědomit, že jsme součástí té vodní plochy, součástí té množiny těch voličů. Kdybychom si to všichni uvědomili sami v sobě, tak bychom ten zadek zvedli a šli volit. A druhá věc je, tady je veliký handicap českého národa, ale ten tady je už hrozně dlouho. A ten je pohodlnost. Víte, Češi i v historii byli hrozně moc pohodlní. Já když jsem dělal ten cyklus o národním rození, tak tam ta pohodlnost už byla vyčítána těmi obrozenci nebo těmi obroditeli. Protože, uvedu příklad, jedním z takových obroditelů byl i Matěj Kopecký. A on, to byl loutkář, tedy nebyla televize, nebylo rádio a lidi se chtěli bavit, tak on jezdil s tou svojí rodinou po vesnicích a hrál divadlo, loutkové divadlo. A hrál to, ze začátku to hrál jenom takové vážné hry a tohleto. A lidi tam nechodili, protože neměli zájem při těžkém životě ještě řešit problémy těch loutek. A tak začal kašpárka a začal blbosti a do těch srand tam montoval to obrození, tu lásku k té vlasti. A jenom proto, že ty lidi byli zvědaví, co tam zase bude vyvádět, tak tam šli a podvědomě se o tom dozvěděli. Ale jinak si ty obroditelé stěžovali na nezájem lidí na pohodlnost. A ta pohodlnost tady zůstává v tom našem národě neustále. A skepse. Další věc taková. Skepse. My si říkáme, víte, jsou lidi, kteří si řeknou, ať jsem byt, jen když se peru. A půjdu do toho a budu to dělat a budu volit takhle a takhle. Jednou to vyjde. A pak jsou lidi, kteří řeknou přesně tohle. Já jsem volil, aby tam nebyli socani a oni tam jsou, tak se na to vykašlu. Oni si to stejně udělají mezi sebou. Přesně tomuto myšlení je establishmentem veden český národ 30 let. 30 let po prvních dvou letech euforie, když jsem třeba pořádal nějakou schůzi a bylo tam 500 lidí, všichni se chtěli o obnovu státu podílet se na té obnově a byli nadšení. Po dvou letech euforie vypadla, vyprchala a pak se začalo dělat to, aby lidi byli naštvaní na politiku, aby jí přestali rozumět, aby se o ní nestarali a aby se nechali jednou za 4 roky zmanipulovat, uplatit koblihou, párkem a pivem a hodili jim tam ten hlas. A přesně tak to taky dopadlo. Lidi se přestali většinou zajímat o politiku a starají se sami o sebe. No, protože oni se musí starat sami o sebe.
Ono se totiž ten život tak přišrouboval, přitáhnul, že ty lidi, aby se měli lépe, tak mají třeba dvě zaměstnání. No a pak už se jim nechce ještě myslet, starat se o další věci. Je to záměrně dělaný a daří se jim to. Právě ta hybridní válka je i o tom získávání veřejného mínění, bych řekl. A jestliže v prvních volbách po 89. roce v červnu, myslím, že byly, tak bylo 89% lidí u voleb, tak se podívejte, kolik chodí teď. Do Senátu? Já jsem zásadně proti Senátu. A klidně bych šel tou švédskou cestou, že bych těm současným senátorům dal doživotní rentu v hodnotě jejich platu, aby sami sebe zrušili, jako ve Švédové to tak udělali. A ty senátoři, kteří tam byli tu chvíli, tak si říkali, no to je paráda, tak já budu mít do konce života ty peníze. No, tak si ho zruším. A zbavili se ho. Mám další telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, tady paní Irena. Zdravím. Volička SPD, volím jedničku a osmičku. Já taky. A ty tu z té ženské, co tam mluvila, si nic nedělejte, já myslím, že to byla sluníčkářka. Ale to jistě, že byla, to víte, že jo. A ona, prehrajte si na demokracii, ale podívejte se, jak to bude pohora, jak se říká. To bude hrůza, co se bude dít. Oni si ani neumí uvědomit, jak dopadnem, jak bude masakrovaní. A oni vůbec nebrání tuto vlast, vůbec si nehájí svůj stát a ona ho ještě normálně, jak se říká, vzala lopatu, vykopala díru a všechny lidi nás tam naházela a pozabíjela. Ta ženská, co teď s vámi mluvila. Já vím ta první, no. Víte, ona... Ani se nepředstavila. Ne, oni ty sluníčkáři totiž mají pokřivené názory. Oni tvrdí něco o demokracii, ale pouze o demokracii viděnou jejich očima. To ne, oni nevidí vůbec nic. Oni přesně vidí peníze tak. A vidí hroby, protože oni půjdou za náma. Jestli to dopadne špatně, my půjdeme do hrobu a oni s náma, protože oni si sami taky vykopali hrob. Teď brání, protože mají v rukou peníze. Jich pozlátko se jim líbí, ale jak dopadnem, to bude strašné. Opravdu to bude strašné. Oni si neumí uvědomit. A teď se tady zvolilo tři babi mis, černošky, které připadá, že jsou to chlapi, a teď si už to jede, jenom genocida bílého národa a ano. Oni to ještě k tomu, ještě vlastně ta ženská přispívá i sama sebe tam přizvala k obědu, jak se říká, a bude s ní taky konec, jako s námi. Když to takhle dopadne, lidi nebudou bránit, tak opravdu to zahyne všechno. Naší vinou, je to tak? Je. Je to naší vinou, protože my si nebráníme, nehájíme svůj stát, svou Českou paní republiku. Ireno. Paní no. Ireno, je to lhostejností národa? Ano, je. A velkou, víte, těch sluníčkářů a těch lidí s tím podobným názorem, těch je jenom podle statistiků 7%. Ale oni držejí média, tak jsou hodně slyšet. Ano, to je právě ono, oni jsou slyšet, oni jsou tam a už utočijou a už ano, lžou. Ano. A nadávají, oni nadávají sami na sebe, protože oni neví, že oni půjdou taky do hrobu, že jich pozabíjejí, že tady prostě ti muslimi chcou a černoši chcou zvítězit a bílou rasu úplně nenávidí i tu ženskou, co teď s váma mluvila. Ju taky nenávidí. Ano, přesně oni tak. Nenávidí i ty ve vládě, co jich prostě podplatili, tak jich taky nenávidí tím, že jsou vlastně jejich otrokama. Vy jste naši otroci, vy pro nás děláte a Evropu nám dáváte a lidi jsou ovce a vy potom půjdete taky. Takhle to všecko dopadne, takhle to všecko zhoří. Zničené bude naši vinou, jenom říkám naši vinou. Lidi je opravdu jen píší a vůbec nic k tomu neřeknou nikomu lidem, aby uvědomili, že zachraňme tuhle vlast, zachraňme své životy a my vlastně bráníme i vládě životy, protože my pro ně bojujeme, aby žili, jenomže oni se museli upsat opravdu tomu muslimu.
Fakt. Ano, máte pravdu. Vzali ty peníze a oni se upsali, Hamáček, Babiš a všichni tyhle piráti a všichni, co jsou ve vládě, kromě SPD, všichni jsou prostě už pod muslimama USA, NSR, Brusel. Všichni tam jsou a zebrali peníze a ty peníze je úplně zaprodali a šli k satanu. Já jinak končím a přeju krásný večer, ano? Mějte se hezky, děkujeme. Bych se moc rozčilila, mrzí mě, mě krvácí, opravdu krvácí srdíčko kvůli těm lidem, že jsou tak hloupí, že se opravdu dali penězma koupit a že si opravdu takhle zavolá vám ta ženská a ona neví, že si sobě ubližuje. Tak zatím, naschledanou. Ano, paní Jarenka má pravdu, opravdu ti lidé totiž tvrdí, že oni chápou demokracii, že všichni musí uznat jejich názor, oni mohou urážet, oni mohou dehonestovat, mají na to právo a naše povinnost je to poslouchat. Teď to není pravda. Demokratické právo je napsat cokoliv a stejně tak demokratické právo je to nezveřejnit. Nic na tom jiného není. Tak to zkrátka chodí. Takže se podíváme na další SMSku. Ještě jednou vás zdravím, pane Kapale. Tak mě tak napadlo, když se nechce panu Fialovi, tak zkuste kontaktovat slečnu Hyťovou nebo paní Mařikovou. Myslím, že obě by měly co říct vzhledem k tomu, v jakých výborech působí školský kulturní. Nebo mě ještě napadá plukovník Vích či pan Radek Koten. Určitě by všichni tito lidé měli nám obyčejným smrtelníkům co říct. Děkuji za vaši práci, Michal Zavlíčková v Rudu. Tak, pane Michale, paní Hyťovou jsem chtěl od Tomia několikrát telefon a řekl vám to naprosto otevřeně. On říkal, prosím tebe, nech jí. Ona by ti neuměla odpovídat. O paní Mařikovi neznám, tu vůbec neznám. Jinak s panem Víchem jsem domluven, že příští týden by u nás měl vystoupit. Musím se domluvit. Chystám se taky na Radka Kotena, to taky, ale jsme domluveni s Tomiem, že nejdřív vemu ještě, a musím to taky prostřídat, nemůžu tam mít jenom SPďáky, že bych rád ještě do voleb měl vzít pana Ivana Davida a já osobně, tady bude v pátek pan generál Blaško. Takže ano, jak pana Kotena, tak plukovníkem Víchem jsme už domluveni a pana Kotena bych chtěl taky. Paní Hyťovou mi Tomio se bojí mi ji předhodit, bych tak řekl. Takže asi takhle. Další SMSka. Dobrý den, pane Kapole, už tak minimálně 14krát obnovuji tento web. Nejvíce teď po 17.45 po 18. hodině také. Budu si to muset doposlouchat. Možná je to přímo u nás. Jinak souhlasím s tím, k čemu se vyjadřujete. To 1% úspěšnosti voleb do Evropského parlamentu je tak lákavé, že se na to slétají ty pidistany, jak včely na med. Je to účelový tah s tím 1% od EU. Jen váš hovor s paní Jitkou mi vypadl dvakrát. Tam jste o tom 1% právě hovořili. Dnes jim asi opravdu velmi vadíme. Vadíme. Radim Fiala vám řekl, že nerad chodí do médií. Ale na pozvání do otázek Václava Moravce chodí, píše Iva. Paní Ivo, u České televize je to výjimka, tam oni jsou málo zvaní, takže tam, když ho pozvou, tak tam pan Fiala jde. I o tom jsme se bavili. Jinak, paní Ivo, u nás to tady ani jednou nevypadlo, nikdo jiný si nestěžuje. Já bych vám poradil, před vysíláním si vždycky restartujte počítač. Ono totiž, oni tam do toho ti syčáci šoupají do toho ty rušivý elementy, nějaký ty programy, co to rušejí. A když před tím vysíláním ten počítač restartujete, tak v podstatě to rušení vyhodíte. A jestli to tam necháte, tak ono to tam se to ruší opakovaně. Takže zkuste restartovat počítač, mohlo by to být lepší. A druhá věc je, na to jsem se ptal odborníka, tady to jde do celého světa, nás poslouchají třeba až taky v Antarktidě. A jde to přes tisíce a tisíce různých přestupních stanic. A stačí, aby třeba tam někde u vás někdo to začal rušit a ono to vypadává.
Jo, to mi neovlivňuje. Tady u nás, my už to máme tak ošéfované, ošetřené, že to vypadlo při přebírání. To se někdy stane, že když se přebírá z vysílání od jiného studia, takže to vypadne. Když se to tady nahodí znova, tak pak už to jde. A já tady mám graf, který mi ukazuje úroveň vysílání a jakmile by to spadlo tady u nás, tak se mi to objeví. A nemám tady jediný výpadek. Takže jediné, co vám můžu poradit, zkuste vždycky restartovat počítač. Mohlo by to možná pomoct. Tak tady byl ještě jeden telefonát, já jsem ho nevzal, tak je to číslo, které končí. Aha, to bylo z Indy. Takže máte možnost zavolat. Takže já bych se podíval teď na maily. Tady mi napsal jeden pán. Dobrý den, pane Kapale. Poslouchám vaše rádio při debatách s panem Konvičkou a Hamplem, protože jejich názory mě zajímají. Nedávno jsem náhodou vyslechl váš pořad s panem Joe Doležalem. No, první třetina byla v pořádku, ale to, co nastalo, pak byla smršť konšpiračních žvástů nejhrubšího zrna. Pane Kapale, vy tomu opravdu věříte? Blábolům o spichnutí satanistů, placení 100-kilovou minci nějakému mimozemskému satanovi a podobný keci? Omlouvám se, ale bylo to moc. Vaše politické názory víceméně sdílím. Jsem volič SPD, ale když slyším takové bláboly, snižuje to vaši úroveň. Je to tak, jako bych poslouchal pořád o tom, že země je placatá a Ashtar Sheran čeká, aby nás zachránil. Nezlobte se na mě. Pozdravím, náš posluchač Ladislav z Prostějova. Takže řeknu to asi takhle. Co se týče satanismu, tak ten existuje. Já mám důkazy o tom, nebo doklady, materiály, a četl jsem to knize pana Michela, to, co nesmíte vědět, kde opravdu ti globalizátoři se oddávají satanským rituálům, včetně teda dětských obětí a používání jejich plazmy, krve a tak dále. To říká více autorů. Takže něco takového. Na druhou stranu pan Doležal má názor. Nemusím se všemi jeho názory souhlasit. I mně se zdálo být velmi divné a nikdy jsem o tom neslyšel o nějaké 100-kilové minci zlata. Nicméně viděl jsem pořád nebo video, když se otvíral, jako to hovořil, ten tunel, já nevím, jestli to byl svatobernardský, nebo jak se jmenoval, a tam byly ty satanské nebo satanistické symboly. A další věc, jestli pan Ladislav někdy viděl přímý přenos z Valného shromáždění OSN a zadíval se pozorně na předsednickou lavici nebo předsednické křesla v té řadě nahoře, tak za nimi je mozaika. Za tím přesednickým, těmi křesly, tam jich sedí, já nevím, asi 7-8, tak ve předsedové těch výborů, nebo já nevím co, a ten šéf OSN sedí vždycky křesle pod nimi, sám. Za nimi v té mozaice je 666. Já jsem tomu nevěřil, pak mi někdo na to upozornil, a opravdu, když jsem se na to zadíval, tak tam ta 666 v OSN je. Takže já zásadně odmítám ezoterii nebo ezoterismus, paranormální jevy a takovýhle věci. Na druhé straně, a to je zase fakt, a je to doložitelný fakt, že hovořil o tom i, nebo psal, nebo hovořil, psal o tom nedávno zesnulý geniální vědec Stephen Hawking, že CERN tím ohromným urychlovačem částic napomáhá vytváření černých, mini černých dír. To znamená, to jsou ty černé díry, to jsou přechody do jiné dimenze. A o tom mluvil i držitel Nobelovy ceny a jeden z největších matematických a fyzikálních vědců mozku vůbec historie lidstva,
Stephen Hawking. Takže ono s tím CERNem něco je a navíc jsem četl zprávu mainstreamu, že při tom spuštění, jak to potom museli rychle ukončit, tak se stala taková věc, že letělo letadlo v Jižní Americe a teďka mě neberte za slovo, já mám dojem, že to bylo z Rio de Janeiro do Buenos Aires nebo někam jinam, ale po Jižní Americe a najednou se z ničeho nic objevilo na Španělském. A na palubě byli všichni cestující, měli 3 minuty, jinak hodiny, stejně o 3 minuty posunuté hodiny. To letadlo samozřejmě tam za ty 3 minuty nemohlo dolítnout, že jo? Takže muselo přistát a muselo potom, protože to nebylo letadlo na transoceánské lety, tak to potom nějak museli dostávat domů. Ale to se stalo. Takže nevím, proč bychom se o tom nemohli bavit. A na druhou stranu, já se domnívám, že pan Doležal má na jiné věci docela dobré názory, je dost oblíbený, tak i to, o tom se můžeme bavit. Jestli se to někomu z posluchačů nelíbí s panem Doležalem, pane Ladislave, nemusíte to poslouchat. Já se vám o ní nedivím, ale já se budu snažit, abych to co nejvíce držel při zemi. Protože já říkám tu ezoteriku a tadyhle ty mimozemštěny, já na to nevěřím. Já jsem materiálně vzdělaný, takže budu se to snažit udržet v rozumné míře. Nicméně i takový pořad má na našem rádiu své místo. Takže budeme pokračovat. Další telefonát. Stížte si rádio, dobré odpoledne. Dobré odpoledne, tady je Jana z Mítku. Já jenom k tomu dotazu toho posluchače s tou mincí, ta skutečně byla ukradená. To jsem četla na seriózním webu, který se týká ekonomiky a obchodu se zlatem. A pan Doležal tam přece vysvětloval, že jde o spirituální akt, protože když se převádí duše z jednoho světa do druhého světa, tak je potřeba toho převaděče uplatit. A ta mince skutečně měla ten spirituální význam, že měla uplatit toho strážce, toho převedení z jednoho světa do druhého. Víc to nebudu rozvádět, jo, protože to jsem podala vysvětlení. Děkuji. Děkuji za vysvětlení. Naschledanou. Já jsem to teda chápal tak, že ta mince byla něco asi jako ten bájný obolus, který se vkládal v neboštíkovi pod jazyk, aby ho převozník Cháron převezl přes řeku Styx se života živých do podsvětí do života mrtvých. Tak asi tak nějak. Tak další telefonát vemu. Slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý večer, to zas Irena, pane Kapale. Pan Satan, ten žije. To je pravda, to máte pravdu, to je archanděl Gabriel, který splodil děti a to jsou právě tihle Afričani a muslimy. A ten Satan jde lidem do mysli a ta mysl, jako myslíte, rozumíte mi? Jasně, ano. Tím mozkem uvažujete to, co vám našeptává Satan. Kdo věří našeho stvořitela, našeho otce, k tomu nepřijde. Ale ten, kdo nevěří a má rád jenom zlata a peníze a krve prolití a vraždění, tak on se přidá k satanům, ty lidé. A podívejte se, kolik těch satanů je. Když nechrání tento národ, prostě tak, to jsou už satanský lidé. A mluví o tím, co si přeje sám satan. Tak proto tak vypadá svět, jak vypadá. Vidíte? Tady vraždy a války. Paní Jirenko, a tady vidíte, jak to máme těžký, protože tady hraje rádio. No, jen ber to honem. Tak tady to vidíte, jak to máme těžký, že někomu se to líbí, někomu se to nelíbí. Takže díky za názor, naschranou. Ano, naschle. Tak teď se rozpoutala diskuze, takže
Pane kapele, byl to 100-kilový Maple Leaf. Kanadská mince údajně ji ukradl arabský gang a rozřezali. Posluchači z Německa budou vědět, nikoho nečapli. Zdravím, Petr. Nevím, já jsem slyšel to, co říkal pan Doležel, já jsem to nikdy předtím neslyšel, takže v podstatě nevím, ale neměl jsem důvodu mu nevěřit, já jsem o tom nevěděl. Další, jen doplním, výpadky jsou po obnovení, ty místy je to jako velmi zrychlené, jako ze záznamu, který dohání, Jirka z Pardubic. Ano, to se dělá smyčka taková. Takže ty výpadky, ale říkám, u nás to nepadlo ani jednou. Tak mu další telefonát. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Slyšíme se? Dobrý den, pane kapele, tady Alena ze Spojených států, ale momentálně z Kopřivnice. Je, zdravím. Já vás moc zdravím. Já ne, že bych se chtěla zapojit do debaty ohledně té mince a tak dále, ale já třeba taky velice ráda jsem, že tam máte pana Doležala, i když taky něco, jo, nemusím souhlasit, ale každopádně je to zajímavé. Ano. A jo, nevím, že když to někomu se prostě nelíbí, tak ať to nepodsouvá. Přesně tak. No, já jsem právě chtěl na to paní Alenko ukázat, s čím se taky potýkáme, jo? Protože někdo nám, dlouho nás žádali posluchači, aby pan Doležel tady u nás zase byl. On sám projevil zájem, my jsme jako v pohodě. A přesto se to někomu nelíbí. Já říkám, stejně tak jako já nečtu každou knížku, ale vybírám si, tak si posluchači mohou vybírat ty pořady. Přesně tak, no, já taky. Já teda se snažím poslouchat teď skoro všechno, ale mám to tady omezené. U maminky ona nemá moc Wi-Fi, já to tady nějak tak záhadně se napojuju a teda si mi přenos nejde, takže nemůžu moc volat, ale jsem ráda, byla jsem dokonce i se synem a snachou v té Praze na SPD, tu akci, jak tam byla ta Marine Le Pen a ti ostatní všichni, no a samozřejmě musím taky potvrdit, že to bylo úplně jinak, než jak to bylo v těch médiích, teda i na tom od pana Veka prezentováno, to bylo úplně směšné, jako to bylo opravdu směšné, přeci jen tam byl u té policie, přímo tam stál a říkal, že ten policajt sám, to byl nějaký šéf toho zásahového, toho říkal, že on zahájí nějaký prostě akci, až oni vyhodnotí policajti, že je prostě to zahájí. Přesně to tak, to na nikom jiným nezáleží, ano. No, bylo to úplně, no ale jinak ta akce byla fantastická, ano, jako to bylo úžasné, já jsem byla ráda, že jsem tam byla, no, takže jsem vás hlavně chtěla pozdravit a všechny. Děkujem. Samozřejmě na Svobodném rádiu a doufám, že se nějak dostanu na ten váš tras, protože je to strašně daleko, já nemám auto, nemám tady manžela, takže nevím, no, uvidím, ráda bych velice. 18. No. Rádi bychom vás viděli. No, já vás taky. Jo, tak se mějte moc hezky taky, a díky. Doufám, že se uvidíme. Já taky, mějte se, naschle. Tak já se podívám na další SMSky. Zdravím a velesklon. Pane kapele, zajímavý pořad by byl s pozváním našeho výkvětu Darybáka, Štětinu, Halíka či Pavla. Panečku, to by bylo show. Úplně slyším, na co byste se ptal, byla by to neskutečná čočka. Krvepřísedník Honza Skalub. Tak pane krvepřísedníku, já vám řeknu asi jednu věc. Ani s jedním z těchto tří zrůd bych nerad seděl v jedné místnosti, natož abych seděl tady u mě ve studiu. Protože to jsou lidi, se kterými bych se mi dělal fyzicky špatně. Abych se vám přiznal, fyzicky špatně. Navíc pan Štětina mě zná už dlouho, tak ten by ani ke mně nešel a ty ostatní dva ani zvát nebudu. Tak dobré odpoledne. Já zdravím vás, pane kapele, tady je Karel z Berlína. Zdravím. Já jako poslouchám o té minci, takže řekněme takto, ukradlo se to tady v Berlíně. Ano, ano. Byli to nějací, no, džihádi, řekněme tak. Ze začátku roku už jich měli aj soudit. Co se té mince týká, tak je na ní vyražená paní Elizabeth. 100 kilovka a byla to série 5 mincí na celém světě, řekněme tak, a do dneška ji nenašli. A oficiálně se předpokládá, že ji rozřezali a roztopili a prodali. Takže asi tak. Takže nebyla to jedna jediná mince podle oficiálních jako zdrojů, ale bylo jich 5.
No a jak říkám, byli to nějací Arabáči a mám pocit, že jako rodina nebylo. Jasně. No, takže 100 kilo v hodnotě, přibližně 3,7-3,8 milionů euro. Mm-hmm. Takže docela slušná krádež, ano. No, to teda, jo, on pan Doležel říkal, že na to museli mít nějaký kolečko, protože 100 kg by těžko umyslí. No, oficiálně na videu je, že to odvážili jako rudlíkem, nebo no, no, nějakým no. Rudlíkem. Protože 100 kg bych si jako do peněženky nedal. No. Jako snaha by to byla, ale... Takže jenom díky, pane Karle, díky za informaci. A když si nás poslouchá pan Ladislav, tak aspoň vidí, že tentokrát, když mluvil o té minci, takže byl trošičku vedle a nebyl informovaný. Konečně já jsem o tom taky nevěděl, abych se vám přiznal. No, ono to tady, to je 2017, to jako byla krádež, to v nějakém muzeu tady ukradli někde, není to tak daleko, co tady bydlím, jako býváme od tady má, a jak říkám, podle oficiálních zdrojů bylo 5 těch mincí, jedna je v Čudu, jestli to roztopili, prodali, nebo jestli to dají nějakému převaděči někde v tunelu, aby sem někdo přišel, pán Bůh ví. Jistě, ale nevěřím, že už by se našla ta mince asi. No já předpokládám, že asi je roztopená na menší části. A nějaké tady ty arabské klany, co teď každé druhý nebo třetí den, co o nich píše, že se mezi sebou tlučí už na ulicích, což je veliká sranda, že třeba zastaví a dopravu a bijou se na křižovatce, jako Libanonci mezi těma Arabama nebo Kurdama. To je tady asi během posledních 10 dní, to tady bylo asi 3x takové zprávy, že z různých měst, že si vyřizují mezi sebou účty, asi se tam jde o revír, takže to tady začíná být veliká sranda, takže bych chtěl jenom lidem doporučit, aby si velice dobře rozmysleli, koho budou volit. Přesně tak, děkuju. V nadcházejících EU volbách. Ano, ano. My jsme jako velikí sympatizanti SPD, rádi bychom, ale z logistických důvodů se musíme přiklinit k AFD. Jako, takže nám nic jiného nezbývá, protože bychom museli jet do Čech a to je bohužel, jak si to není možné, takže ne. Já to dělám rád, manželka s těžkým srdcem, řekněme tak. Takže díky za informaci, pane Karle. Já podpora SPD a říkám, ať lidi opravdu volí SPD, protože pokud se to k nám dovalí, tak to bude velice problematické. Bude to velice problematické. A jak jsem byl napaden, že mluvím o nějakých těch zařízeních, abych řekl nějaký taky sluníčkář, kde to je, tak jedno takovéto zařízení už je postavené poblíž letiště a schánějí tam teďka zaměstnance, kde budou integrovat ty migranty. No, tak tady integruji od roku 1960, ještě se jim to nepodařilo. A na to bych se zeptal, jak dlouho integrujeme v Čechách cigánů. Ano. Já znám jenom jednoho jediného, to je můj kamarád a ten je integrovaný, opravdu slušná rodina, ale ten zbytek je katastrofa. Já říkám 95% z těch našich cigánů stojí za starou bačku. Ano, já to říkám taky. Tak díky moc. Jo, mějte se pěkně a držte se, jo? Děkujem, naschledanou. Tak vážení přátelé, já musím skončit, abych to předal další vysílání. Tak se na mě nezlobte, že jsem nevzal všechny SMSky. Tady ještě píše, poslední SMSku vemu. Dobrý den, pane Kapale, ta paní, co vám volala, si vůbec neuvědomovala, že ta demokracie nebo spíše svoboda v rozhodování vám dává nespochybitelné právo nechtít na vlastním kanále pod svým vlastním videí komentáře. Jsou to furt ti stejní lidé, za protektorátu nadšeně pravačkou vítali okupanty, v 50. letech byli víc rudí než indiáni, dnes jsou zelenými demokraty či piráty, držím s vámi, volím jedinou možnou stranu a přeji mnoho sil a pevné zdraví. S pozdravem Ondřej z Mikulova, 32 let. PS, abych nezapomněl, jsem rád, že se k vám vrátil pan Doležal. Sice beru některé jeho názory s rezervou, myslím tu mystiku a ezoterii, ale jinak je celkově si jej velice rád poslechnu. Pane Ondřeji, tak to jsme dva, a myslím, že nejenom dva. Přesně tak to beru. Já ho beru někdy s rezervou, ale i on má právo si tady říct svoje myšlenky. Tak tady vidíte, tady už zase vlastník ze Severní Moravy. Je milý to, pane Kapale, že děláte reklamu temnotě a temným kultům. Jistě existují, ale nemají takovou moc a vliv, jak tvrdí Joe Doležal a jiní pomatenci. Vaše rádio jsem měl rád, ale dnes jsem ho poslouchal naposledy. Volič SPD V. Vlastík. Pane vlastíku, je to vaše vůle.
je to vaše vůle. Jestli vám to tolika vadí, že tady je pan Doležal, tak nás neposlouchajte. Já si kvůli tomu žíly řezat nebudu. Vážení přátelé, já se s vámi loučím a pustím pravdu a lež a předám vysílání dalšímu studiu, kde se na vás už těší Soňa Zikmundová a Monika Piloni.